Takže tady máme vystavené pušky, které slouží u hradní stráže v posledních 100 letech ke strážním a ceremoniálním účelům. Jako nejstarší je puška Mannlicher vzor 25, která sloužila v první světové válce, bojovali s tím naši vojáci i legionáři na frontách. Ve 30. letech došlo k přezbrojení hradní stráže na standardní armádní pušku vzor 24 systému Mauser, kterou byla vyzbrojena celá armáda Československé republiky. Je to jedna z nejlepších zbraní svého druhu v Evropě, kdy vyráběná. A s touto zbraní sloužili naši vojáci u hradní stráže až do roku 1939. Po druhé světové válce se jednou z ikonických zbraní hradní stráže stala puška vzor 52, později upravená na vzor 52-57. S touto puškou vojáci sloužili v 50. letech a potom pro ceremoniální a audienční účely až vlastně do revoluce v roce 1989. Je to střelbyschopná zbraň se zásobníkem na 10 nábojů. Tato ceremoniální puška je speciálně upravená pro účely hradní stráže. Má speciální zesílenou pažbu, která vydrží údery o zem, zesílenou patku, tak aby údery o zem vydržela. A celkově je masivnější konstrukce. Je na ní integrovaný sklopný bodák, který se dá sklopit a vztyčit podle potřeby. A ta zbraň je vlastně celkově koncipovaná pro naší audienční a ceremoniální službu. Šavle, které dnes používáme, vychází z originálního vzoru šavle vzor 24 z období první republiky. Šavle je prakticky totožná. Šavli používají důstojníci, rotmistři nebo vojáci, kterým je přidělená, kteří třeba byli jednotkám nebo jsou u stráže bojového praporu. Tady máme současné zbraně, které příslušníci hradní stráže používají při výkonu strážní služby, hlavního úkolu hradní stráže. Především je to pistole CZ75P01 Phantom 9 mm Luger, kterou má každý příslušník při výkonu strážní služby u sebe. Další zbraní je samopal Scorpion Evo 3A, který používáme k plnění určitých úkolů. Hlavní zbraní pro výkon strážní služby Bren 2, ráži 5,56 a pro plnění specifických úkolů granátomet. U hradní stráže působí také jednotka odstřelovačů, kteří používají pušku CZ750 pro odstřelovače. Je to puška s efektivním dostřelem 800 metrů pro plnění speciálních úkolů. Krejčovna hradní stráže slouží k tomu, že nově příchozící vojáci, když nastoupí k nám, tak se jim postaráme o uniformy, našijeme jim tam hodnosti, upravíme to na každého vojáka extra, jako zvlášť. No, našíváme hodnosti, zdobíme a jinak tady pracujeme jako, že každodenní žehlení, přišívání knoflíků, prostě celá celková kontrola uniform, aby byli kluci nažehlený, aby jim to slušelo. Zde pro srovnání uniforma hradní stráže z 20. let a uniforma z roku 1990 můžeme si všimnout některých podobných prvků, jako jsou náramenníky, na kterých je lipová ratolest, anebo podobnost na knoflících, kde je nápis ČS. Na každý den je vždycky jedna rota jde do služby a my tu rotu musíme celou zkontrolovat za pošívání, prostě aby se někde něco neodpáralo nebo nebylo jako známka nějakého poškození. Potom celou uniformu vememe, vyžehlíme jak sako, vyžehlíme kalhoty, kabát vyžehlíme, vykartáčujeme a takhle ta uniforma je připravená a vždycky, jak jdou kluci do služby, tak se tady proto stavějí, vyzvednou si to, no a jdou s tím do stráže. Poctě, zbraň!